Taky den. Dobrý den. Dobrý den, Michaelo. Ahoj. Taky den. Michaelo, Michaelo, ty jsi napsala, snad mi budeš rozumět, že děláš výškové práce. Ano, já bych si na barák. No, na barák. Já bych si ale na barák. To my přesně tady v Superstar potřebujeme. Jo? Soutěžící, kteří dělají výškové práce hlasem, ale. A tak. Víš, jako výškové, jako. Já spíš na hloubky práce, ale taky muze, jako. Jo? Jo? Tak my se na to strašně těšíme. Já taky. Protože výškové práce u holky jsou vždycky, teda pokud se to povede, nám příjemné. Těšíš se? Jo, trochu nervózní. Jo? Ale nemusíš být nervózna. Ano. První dojem si udělala výborný. Výborný. Děkuji. Tvým vzorem je Jean-Paul Belmondo. Ano, anebo Jackie Chan. A jaký film máš ráda od Belmonda? Zvíře. Zvíře. Já taky zvíře. Tam, jak on padá na schody mockrát, to dobrý. Míšo, jak dlouho žiješ v České republice? Já už dlouho. To vidno. Ale to je tak roztomilé. Tak pojďme zpívat, já jsem nedočkavá. Teď. Co to bude? Co budeš zpívat? Já budu zpívat Marta Kubišová. Českou, no paráda. Loudá se půl měsíc. Moje zlaté milované. No pojď. My ti tak držíme palce, abys postoupila. Děkuju. To je nějaké herecké číslo. Já taky na tom jsem řekla, loudá se půl měsíc. Vy jste to poznali, že to je herecké číslo. Loudá se. Pak jste to poznali, jste dobří. Stíny se líbají a moje rty tvé nemohou. Ty jsi nás nachytala. Loudá se půl měsíc. Loudá se oblohou. A já chci tím jen říct, že v lásku nevěřím. Trošku falošné. Loudám.